Dobré odpoledne. Já bych vás tady chtěla moc přivítat, že jste si udělali čas takhle i v pátek odpoledne. A je mou velkou radostí, že tady za Karvinským centrum můžeme uspořádat takovou inspirativní přednášku. A pokud byste se náhodou chtěli o Karvinském centru něco dozvědět, jako co třeba ještě děláme zajímavého, tak jsem tady někde nechala ležet letáčky, ale tohle vůbec není propagace nás. Tohle je příležitost si užít jako páteční odpoledne spoustu, věřím, inspirativních věcí. A vzhledem k tomu, že Aleš Holeček je absolvent fakulty elektrotechnické, tak je mou milou povinností sem pozvat pana děkana Rybku, aby to slavnostně zahájil. Za pozvání. Je mě líto, že tahle akce nemohla být u nás v budově. Je to proto, že bychom v pátek odpoledne tak moc učili, ale vyměňujeme pláště, je tam hrozný rámus od nějakých těch toho nářadí. Já jsem hrozně rád, že máme tak dobré absolventy a hlavně, že se vracejí domů a že na svých LinkedIn stránkách mají naše holová. Já jsem zjistil, že s panem Holečkem mám 28 cest, jak se s ním spojit na hodinu. A je to legrační si tam jako zapnout ty jako lidi, který známe ty tváře, který tady fakultou prošli a teď jsou někde důležitý. Já teda asi, i když to tohle není naše půda, to je technická knihovna, tak si dovolím ho tady přivítat. A protože jsem si všiml, že nemá kravatu, protože ve firmě asi mnošetřej. Jsem si dovolil přinést kravatu felu, která připomíná, že jako aby to všechno fungovalo, tak musí být na to ty tištěný spoje. Jo. A je to teda provizorní kravata, protože ještě to není funkční, to je jenom prototyp. Příští rok to bude ta organická elektronika a bude to fungovat a různě svítit a počítat. Tak vítejte. Tak mnohokrát děkuji. Já si ty teda kravaty budu hrozně moc vážet. Já teda kravaty nenosím, bohužel. Já si ji vystavím doma ve vitrínce. Tak já bych také chtěl vám poděkovat. Já vím, že je pátek, je před Vánocema. Všichni máme na mysli různé takové jiné aktivity, které jsou možná důležitější, než sedět teda v technické knihovně a poslouchat Holečka. Takže děkuji, že jste si teda na mě udělali takhle čas. Já jsem, když jsem přemýšlel teda, nebo když jsem si povídal tady s místní pobočkou toho Microsoftu, o čem bychom měli tady mluvit, tak oni navrhli teda téma, že bych měl hovořit k tomu, jaké to je mít za šéfa Billa Gatese. Tak ono to je takový jako složitý, protože to je takový mýtus. Já Billa Gatese za šéfa nemám. Takže já bych jako pravdu řekl, tak já nevím, jako jaký to je mít ze šéfa Billa Gatese. No ale nicméně vám bych se s váma chtěl teda takhle podělit o tom, co teda jako ten můj, ta moje kariéra a ten můj život jako přines, co se týče té práce v tom průmyslu. Jak pan děkan Rybka říkal, já jsem teda absolventem ČVUT, katedry elektrotechnický, katedry počítačů. Mám tady spoustu kamarádů mezi váma, což je úžasný, je teda vidět po dlouhých letech. Takže já bych takhle nějak jako začal, jo, ještě než teda úplně jako začnu, tak ještě takový malý disclosure. Já teď žiju už ve Spojených státech nějakých 22 nebo kolik 23 let. Já jsem ve Spojených státech díl, než jsem byl v České republice. A pro mě čeština není úplně už jako přirozená, jo. A já totiž mluvím víc anglicky. Já mám dvě malé děti, manželka je Američanka. A my doma mluvíme teda jako hodně anglicky, když teda česky trošku taky. Ale pro mě to je teda takový dost velký boj s tou češtinou, hlavně v takovýchhle velkých fórech, jako máme tady. A hlavně teda potom, když se bavím o věcech, které jsou technické, tak ono to začne být víc čenglish, než jako teda česky. A tak já se teda za to hrozně moc omlouvám a doufám teda, že mi to nějak jako omluvíte a prominete a já se budu jako hodně snažit a budu se vás ptát, abyste mi to pomohli přeložit a tak to bude taková výborná konverzace.
Druhá věc teda, představoval bych si to teda aspoň já teda tak, že já nebudu jenom na vás takhle mluvit, já jsem sem nepřišel přednášet, já si ze studenty hrozně rád povídám, a takže jestli máte jakýkoliv otázky v průběhu té prezentace, nebo i jako na konci té prezentace, tak prosím vás se ptejte, protože to vytváří takovou jako mnohem dynamičtější a lepší atmosféru a myslím si, že si to všichni více užijem. Takže taková věc, o které jsem si chtěl povídat s váma, je o tom, teda jak já v tom Microsoftu funguju, jo? Jako kde tam pracuju. Tak ono je teda jako jasný, že pracuju v té centrále toho Microsoftu v Redmondu, který je hned vedle města Seattle ve státě Washington. Bydlím tam v podstatě na předměstí Seattle. A pracuju ve skupině, která se jmenuje Operating System Group. A ta naše skupina, tady je takový kus té organizační struktury, kterou tam máme. Tak nahoře je teda ten náš CEO, ten Satya Nadella, který převzal to místo po Steve Ballmerovi. A pod ním je ten prezident nebo executive vice president té naší skupiny, té operating system group, který se jmenuje Terry Myerson. A pod ním jsou takzvaní senior vice prezidenti. Každý ten vice prezident má na starosti část toho operačního systému. Já o tom budu teda trošku mluvit i dál do větší hloubky. Tady uprostřed toho obrázku, já jsem tady takhle jako uprostřed, úplně jako ve spodku, to je skupina, tady ti tři kolíci, kteří jsou teda jako nade mnou, tak to jsou lidé, kteří vedou takzvaný core operating system, to znamená, že ten základní operační, nebo tu základní operační, tu základní strukturu toho operačního systému. A ty tři pod něma, my pro ně děláme takzvanou platformu toho operačního systému. Ta práce, kterou dělám, tak v podstatě má poměrně veliký takový zásah. Spousta těch komponent, na kterých my pracujeme, tak běhají v tom jádře toho operačního systému. Jedná se o záležitosti kontroly aplikací, bezpečnosti aplikací, sandboxing aplikací, resource management aplikací. To jsou věci, které v podstatě se odehrávají úplně dole v tom jádře toho operačního systému na základě memory management, na základě toho schedulingu. Nad tím potom vytváříme nějakou strukturu programovacích rozhraní, které teda taky z části běhají v tom kernelu, ať už je to teda COM, nebo ať už jsou to takový ty kernelový rozhraní. Nad tím potom děláme všechny věci, co se týče my dáváme okna do toho operačního systému, takže já mám pod sebou skupinu lidí, kteří vyvíjí ten window manager pro ten operační systém. A grafický rozhraní nebo ten grafický layer, který mu říkáme composition system, který v podstatě na tu obrazovku dává všechny ty výstupy ze všech těch různých aplikací na správný monitory a takovýhle věci. Taky mám pod sebou mám lidi, kteří dělají veškerý human input do toho počítače, to znamená, že takový ty základní druhy inputu nebo toho vstupu jako klávesnice a myš, který už jsme jako všichni takhle nějak jako zvládli a všichni víme, jak to má fungovat. No ale taky potom třeba ten dotykový vstup, který je poměrně velice složitý a zajímavý. A další takový druh vstupu je rozpoznávání rukopisu a vůbec jakoby takový ten pen input, pen computing. Což je třeba oblast, o kterou Bill Gates se velice jako zajímá, to je něco, na co on hodně poměrně tlačí a tlačí na tu inovaci a právě tady v oblasti toho, my tomu říkáme přírodní uživatelská rozhraní, kde ten člověk s tím počítačem v podstatě si povídá nějakým velice přírodním způsobem. Takže my se zabýváme tady tím. Dalším takovým přírodním vstupem je samozřejmě řeč, lidská řeč.
ve které děláme spousta nového vývoje. Dalším takovým vstupem jsou gesta. Já nevím, zvedněte ruku, jestli znáte Kinect, jestli víte, co je Kinect. Výborný, v podstatě každý to ví, o co se jedná. Tak v podstatě ono se ukazuje, že když lidé mezi sebou komunikují, tak používáme gestikulaci. A že když tu gestikulaci nepoužíváte, já třeba gestikuluju hodně, jak vidíte, že jo. Když tu gestikulaci nepoužíváme, takže v podstatě jako hodně chybí z toho, jak lidé mezi sebou komunikují. A takže pro nás třeba ta gestikulace je velice důležitá. Dalším takovým zajímavým druhem toho vstupu potom je eye tracking, to znamená, že eye a gaze tracking, to jsou takový to, na co se ten člověk kouká, kde čte, spousta zajímavých scénářů, uživatelských scénářů je právě ohledně vstupu inputu, nebo vstupu do toho počítače. Takže ta škála tady těch různých vstupů je jako fakt velice zajímavá, velice, velice důležitá pro nás. A další takovou částí, na které třeba teďka pracuju, tak jsou všechny ty frameworky, já teda doufám, že to je správný český slovo, když to teda vůbec česky nezní, ale kde se jedná o uživatelský rozhraní, to znamená, že všechny takové ty butonky a slidříky, a to je výborná čeština, to se mi fakt líbí, butonky a slidříky a meníčka a takovýhle věci, tak tam je skupina lidí, kteří pro mě teda dělají, kteří se zabývají tady tímhletím. No a tohle to je takovou korunou pro mě. A tohle to je první release toho operačního systému, kde já jsem dostal za úkol pracovat na AIčku. Zvedněte ruku, jestli milujete AIčko. Perfektní jeden. Takže já jako teď, prosím, Internet Explorer, pro ty, kteří nevědí, co to AIčko je, to mě děsí do... už ani ten jeden to nemá rád, tak to je dost výborný teda, takže to se mi fakt zadařilo tady dneska. IEčko, sorry. Kdo ví, co je to IEčko? No, už více lidí, děkujem. Tohle to je první release toho operačního systému, kde já mám za úkol teda nějakým způsobem vylepšovat to IEčko. A takže pokaždé, když se přihlásíte na Hacker News a napíšete, že AIčko nebo IEčko sucks, tak mě vždycky vyteče slza. Já jsem to nějak nezachytil, ale pojedeme dál. Takže to je další taková jako poměrně důležitá komponenta, na které teďka pracuji. No a takže jako vidíte, že ten dynamický rozsah těch všelijakých komponent, který ten náš tým nějakým způsobem má na starosti, tak je poměrně velký. Já určitě teda někoho jsem zapomněl a ty lidi teda z toho mýho týmu by byli hrozně smutný, kdyby tady teďka byli. Já se omlouvám. Takže tady tenhle core toho operačního systému, tak to je zhruba 1/4, co tady ti tři pánové, kteří jsou tady takhle nade mnou, tak mají na starosti. Ty další skupiny, které jsou takhle paralelní s náma, tak jsou věci, jakoby třeba veškeré to síťování toho počítače, věci jako ten základní kernel, hardware abstraction layer, veškerá ta silikonová architektura, kde se jedná v podstatě o to, že je třeba psát takzvané DDI, což jsou rozhraní, programovací rozhraní pro drivery, pro různá zařízení, která se do toho počítače nějakým způsobem dají připojit. Jsou tam další skupiny, které se zabývají teda
věcma jakoby takových těch základních IT technologií, takový ten management těch počítačů, jak se ten počítač připojí do domény, jak se ta doména manažuje, takovýhle věci. Takže to jsou teda tady, to je ta skupina, která je tady uprostřed. Potom tady vlevo, tady je pan Joe Belfiore, možná někteří ho znáte, a on byl v předešlých letech, on byl hlavou toho Windows Phoneu. Zvedněte ruku takhle, jestli někdo máte Windows Phone. Výborný, děkujeme. Takže on byl takhle hlavou toho Windows Phoneu a v dnešní době má na starosti nejenom teda ten telefon, ale taky tablety a PCčka, to uživatelský rozhraní, ten takzvaný shell tady těch uživatelských rozhraní. Pak je tam pan Kevin Dallas, za úkol v podstatě vymyslet, jak udělat, jak vzít ty Windowsy a tlačit je dál do těch věcí, které jsou připojeny k internetu. My tomu říkáme IoT, internet věcí. A potom na druhé straně je pan Eric Lockhart, který má na starosti tu komerci, která se odehrává v oblasti, co se týče aplikací, médií a vůbec všelijakých takovýchhle věcí, co ti uživatelé by rádi teda konzumovali, bych to tak asi nazval. A pak pan Phil Spencer, který má za úkol Xbox, celý ten business toho Xboxu. Takže tohle je takhle skupina těch lidí, se kterýma já se každý den víceméně nějakým způsobem stýkám a potýkám a hovořím a je to teda jako hodně zajímavý. Co se týče mýho kontaktu s panem Gatesem, tak to se odehrává zhruba jednou za měsíc. On, možná to víte, možná to nevíte, on poté, co my jsme zhruba dodělali ten operační systém Windows Vista, tak on se velice zaměřil na tu činnost v té nadaci, kterou on vede s jeho ženou. A teď po té výměně toho CEO k tomu Nadellovi, tak on se takhle vrátil do toho našeho denního života. Taková ta základní činnost, kterou on dělá, je, že on takhle dělá takový round robin, každý ví, co to je round robin, aspoň ti lidi, co studují počítače, by to měli teda vědět. Jestli to nevíte, tak je třeba studovat. Skripta, já nevím, jestli to ještě máte. Takže on dělá takový round robin přes ty různý týmy a my mu jako vysvětlujeme to, co budujeme a proč to budujeme, jak to budujeme, jaký jsou takový ty základní předpoklady a co očekáváme od toho, až se to vybuduje. No a on, protože má takhle jako poměrně široký náhled na celou tu organizaci, no tak nám potom pomáhá jako propojit takhle ty různé skupiny, které by o sobě normálně nevěděli, protože Microsoft je poměrně veliká firma. Po té, co jsme koupili firmu Nokia, tak nás je teďka přes 100 000, což je teda obrovská armáda lidí. Takže on nám takhle pomáhá, aby jsme o sobě věděli, aby jsme věděli, co kdo na čem pracuje. Takže třeba když ty kluci a slečny, který pracují na, třeba dejme tomu na Officeu, potřebují něco od toho operačního systému, tak on nás takhle propojí, když jako zjistí, že my si spolu dobře nepovídáme. Takže on hraje takovou roli toho, že má takhle náhled na celý ten operační systém. No jak říkám, no, my k němu chodíme takhle na takový pohovory, v úvozovkách pohovory, zhruba jednou za měsíc a takhle mu dáváme náhled na tu naší práci. Já se podívám, jak se nám daří na čase, nebo nedaří, aby jsme se správně... Kdy jsme začali? Jo. Takže cesta do MS. Já hrozně nerad o sobě teda mluvím, ono je to takový divný o sobě takhle mluvit. Já radši mluvím o tom, na čem pracuju a o těch problémech s tou technologií, na kterou pracuju, ale
bylo mi řečeno, že teda bych se měl podělit o tom, jak jsem se do toho Microsoftu dostal. Tak ta cesta do toho Microsoftu byla poměrně teda jako dlouhá. Já jsem, jak už jsme si tady o tom povídali, tak já jsem vystudoval ČVUT, katedru výpočetní techniky na počítačů, jo, dobrý, díky, děkuji. Já jsem, jako když jsem to psal, tak mi nebylo úplně jasný, co tam mám napsat. Teda jako. Já jsem věděl, že jsme tomu říkali katedra počítačů, ale nevěděl jsem, jestli to byl ten správný titul, takže děkuji. Prosím? Melichar. Takže já jsem vystudoval katedru počítačů teda na tom FELu, na té fakultě elektrotechnické. Já jsem získal ten normální inženýrský titul. No a protože tak jako mnoho z nás, kteří jsme v té době studovali, tak jsem byl velice motivovaný povinnou vojenskou službou, tak jsem dokonce nastoupil do doktorandského studia. A to doktorandské studium jsem studoval po 3 dlouhá léta, to bylo úžasné. No a v podstatě jsem se dostal až do okamžiku, když jsem napsal takzvanou tu minimální práci, ve které jsem jako oznámil, na čem budu teda jako dál pracovat. No a zhruba v té době, protože my jsme pracovali na nějakých věcech, co se týče paralelního ray tracingu a takovýchhle věcí, tak jsem měl cestu do Spojených států, teda v těch Spojených státech jsem měl příležitost se dostat do firmy, která se zabývala počítačovou grafikou a teda takovýma různýma grafickýma algoritmama. No a když jsem tam jako přijel, což bylo teda na začátku léta, tak jsme si tam povídali o tom, co my děláme tady v té naší skupině a to, co oni tam dělají. A teď bylo jako jasný, že tam je spousta takového překryvu a oni byli poměrně jako hodně se zajímali o ty naše výsledky. A když jsem od tam odjížděl, tak oni jako pravili, že kdybych jako tam chtěl nastoupit, tak by to jako teda bylo možné. No. A tak já jsem přijel tedy jako potom zpátky domů, no a přestože jsem měl zhruba 3 nebo 4 měsíce k tomu, abych to doktorandský studio dokončil, v podstatě se jednalo o to, že bych teda měl napsat tu disertační práci, no tak ta nabídka byla teda jako taková, že jsem ji prostě nenapsal. No. Já jsem měl teda jako, ten plán byl jako, mě byl úplně jasný ten plán, jo, jako jak přijedu do té Ameriky a tam po večerech tu práci jako dopíšu a pak ji jako pošlu té škole a ta škola mi pošle ten diplom a všechno bude jako v rychtiku. Ale tady ta transakce se teda jako neodehrála. Já jsem to teda nenapsal, takže jako složitý tu školu jako za něco vinit, takže to bylo takhle. A jako pokud teda bych měl něco doporučit, tady, abych jako správně to tady nastavil, tak prosím vás, dokončete všechny ty závazky, které v té škole máte. Já bych nechtěl jako doporučovat, abyste končili nějak jako uprostřed vašich studií nebo takového něco. Takže já jsem přišel potom do té svaté Barbary v Kalifornii, kde jsem začal pracovat tady v té firmě, která se jmenovala v té době Metatools. Oni jako poměrně byli hodně insistentní, abych do té firmy přišel právě teď. Já jsem tam přišel a zhruba za 3 nebo za 4 měsíce poté, co jsem tam přišel, tak ta firma šla na burzu, začala být veřejně obchodovaná, což bylo jako úžasný pro nás, pro všechny. A v průběhu tady toho procesu se ta firma přejmenovala na firmu Meta Creations. No a v té firmě jsem pracoval zhruba, dejme tomu, 3 nebo 4 roky. A potom přišla taková ta internetová bublina, jak tomu říkáme, kde lidi zjistili, že jako není třeba tvořit na počítačích, ale že jako takový to brousení toho internetu je jako dost dobrá zábava. A tak začali brousit teda ten internet a ty výdělky té firmy nebyly až takový úplně, jak by ten otevřený trh jako očekával. No a tak nastala taková doba lámání chleba a všechny ty produkty, na kterých my jsme tam jako pracovali, tak byly odprodaný firmám jako Adobe a Corel a takovýhle firmy. No a ta firma v podstatě nějakým způsobem přestala existovat. A my s nějakým, já nevím teda úplně do dneška, jak to všechno dopadlo, ale
8 tady těch vývojářů, kteří jsme v té firmě byli, tak my jsme jako šli k tomu firemnímu právníkovi, když tady ten odprodej těch produktů se odehrával. A my jsme ho požádali, jestli by bylo možné napsat nějaký kontrakt, pod kterým my bychom od té firmy odkoupili ten software, na kterém my jako vývojáři jsme pracovali. S tím, že my bychom neměli vůbec žádný nárok na ty produkty. No a takže se vytvořil kontrakt za dolar, my jsme od nich odkoupili teda celý ten balík toho softwaru, který my jsme jako tam pro ně psali. No a 8 nás se odstěhovalo do New Yorku, protože to bylo takhle, jsme byli ve Svatý Barbaře, tak jsme si mysleli, že New York je to správné místo. Svatá Barbara je lepší pro ty z vás, kteří teda jako byste se chtěli podívat do státu. A i když New York je teda úžasný taky. A v tom New Yorku jsme založili novou firmu. Takovej ten způsob toho, jak jsme se obživovali, je, že my jsme v podstatě měli obrovský balík kódu a ten kód jsme licencovali dalším firmám. A ono se ukázalo, že to bylo poměrně lukrativní. A tak jsme začali pracovat pro firmy, které poměrně byly jako velký, národní, nadnárodní, a pro automobilky a pro Sikorskýho a já nevím, pro různě takovýhle firmy. No a dokonce jsme začali vydělávat tolik peněz, že jsme tu firmu zase jako dokázali dostrkat k tomu, že ta firma jako byla... šla na ten veřejný obchod. No. A tu firmu potom někdo jako odkoupil, protože přišla doba advertisingu, tak byl zájem prostě skoupit různý takovýhle věci a tak nás teda jako zase jiná firma nás jako odkoupila, tak jsme se stali firmou Viewpoint. Tam bylo jako potom zajímavé to, že jedním z těch našich zákazníků byla firma America Online. Mnozí z vás asi nevědí, co America Online je, ale to v podstatě byla firma v Americe, která zprostředkovávala přístup k internetu přes telefon. To byla takový ta doba modemu. Já vím, že to vypadá, to je takový neuvěřitelný dneska už skoro, že jsme měli modemy. Měli jsme je, já si je ještě pamatuju. Takže oni byli v těžké konkurenci s tou firmou Microsoft. Tady ta firma AOL byla v těžké konkurenci s firmou Microsoft. Ta firma Microsoft měla značku, která se jmenuje MSN, určitě to všichni znáte. Ty taky dělali připojení k internetu, no a Microsoft, jak všichni víte, tak poměrně agresivní. No a my jsme pro tu firmu AOL dělali spousta grafiky a uživatelských rozhraní a takovýhle věci a byli jsme v tom poměrně úspěšní. No a jeden večer se prostě zazvonil telefon a na tom telefonu, já jsem byl teda v té firmě CTO, takový ten Chief Technical Officer, na druhý konci toho drátu byl Jim Alchin. Jak jsem vám tady ukazoval tenhle diagram, tak Jim Alchin byl v tom kroužku, ve kterém je teďka Terry Myerson. Jo, takže on byl tím prezidentem toho operačního systému. Tak a na druhém konci toho drátu byl Jim Alchin a ten jako pravil, jestli bych nechtěl přijít pracovat pro ten Microsoft. No a já jsem jako úplně netušil, co se jako děje, protože já v té době jsem si myslel, že Microsoft je to úplně totálně evil. Protože jako takový, já jsem měl doma Linuxový box a taky Macintosh. Takže jako mě to byl takový moment, že mi jako nebylo úplně jasný, co se děje a jako co dál, jo, protože to bylo... No ale tak nicméně jsem si říkal, že je třeba se tam na to jet jako podívat, co ten Microsoft teda jako dělá. No a ono to bylo takový jako první rande, no. Oni mě jako furt jako lákali, abych se tam jezdil podívat a tak já vždycky jsem jednou za 2 měsíce se tam na něj jel podívat a oni s náma dělali jako různý takový pohovory a tak. No a čím víc jsem tam jezdil, tak tím víc se mě tam teda jako líbilo a nějak jako takhle jsem dospěl k té realizaci, že teda to není teda úplně takovej ten Borg, který je úplně evil a že to jsou teda jako chytrý lidi, kteří fakt jako vědějí, o čem mluví, co dělají a že jsou docela jako hodně zapálení pro tu práci, kterou dělají. No a tak nějak se mi to tam čím dál tím víc začalo líbit. Tu dlouhou příhodu zkrátím, ale ještě řeknu, že moje manželka je ze západního pobřeží a New York je na východním pobřeží a manželka z ničeho nic prohlásila, že by bylo dobré se teda přestěhovat zpátky na to západní pobřeží.
A ono teda, ten Seattle, Star Washington je taky na západním pobřeží, a takže několik takovýchhle událostí v podstatě jako skulminovalo v jednom bodě. No a já jsem tu nabídku od té firmy Microsoft jako přijmul. No a já, když jsem tam přišel, tak to byla doba, a to se psal rok 2004, úplně začátek roku 2004, a byla doba, kdy Blaster řádil jakoby na XPčkách, a tak takovou tou prací bylo pracovat na XP SP2. No a to byla teda úžasná práce, protože to se v podstatě pečovalo spoustu kódu a bylo to takový jako, řekl bych, dost nezajímavý. A když jsme vypustili tu SP2, tak jsme se zpátky vrátili, ten tým už na tom Longhornu v té době pracoval od roku 2001, tak jsme se všichni zpátky vrátili k tomu Longhornu. No a ten Longhorn, to byl takový produkt právě toho pana Billa Gatese. A pan Bill Gates, on má veliký ambice. Co se týče jak to počítání by jako teda mělo opravdu vypadat, a tak takové ty základní změny v tom systému byly to, že ukládání souborů na disk je nezajímavý, že je třeba vytvořit databázi na disku. Druhé bylo, že je třeba teda vytvořit jazyky, který nebo programovací rozhraní, který běhá v nějaký jakoby virtuální mašině, protože v té době Java byla poměrně jako zajímavá, to znamená, že .NET a C# a takovýhle věci, tak ty byly jako hodně zajímavý. No a byly tam poměrně takových hodně velkých takových investic, které se v tom operačním systému v té době jako vyskytovaly. No a ona těch věcí bylo tolik, že v zásadě ten projekt v podstatě skolaboval pod svou vlastní váhou, že tam těch změn bylo takové množství, že celá ta naše práce jakoby se v podstatě vůbec nedařila. No. A takže my jsme na konci toho roku 2004, my jsme se rozhodli, že celý ten kód, který ten tým vytvořil od roku 2001, tak ten se takhle uložil na takový server, a ten server se potom odpojil od elektriky. Aby se to nestratilo teda jako. A potom jsme vzali kód z produktu, který se jmenoval Server 2003, a ten jsme si jako nahráli do toho našeho source controlu, takový ten, já nevím, jak se tomu říká česky, Vlasto, pomož mě, no SVN, pro ty, který to používají, nebo GET. My jsme tomu říkali Slime. No a začali jsme znova v podstatě. No a celou tu vistu jsme v podstatě napsali za 18 měsíců. To znamená, že to, co vypadalo zvenku, že se na tom dělalo 6 roků, tak to bylo 18 měsíců práce. No a tak to byla taky taková jako hodně zajímavá zkušenost. No a potom nastalo spousta personálních změn, protože po tom Longhornu, po té vistě. Já jsem pro tu Windows 7, pro tu sedmičku, tak já jsem dostal příležitost výst takzvaný Windows client, abych vám to trošku přiblížil. Ten operační systém Windows, ten má dva různý druhy biznesu. Tam je Windows server business a potom Windows client. No a ten server, to jsou ty aplikace, kdy ty počítače zavřeme do nějaký komory a foukáme na to hodně studený vzduch, aby nezačali hořet. Ten Windows client je takový to, že u toho sedí člověk a klepe na klávesnici. Takže já jsem měl za úkol vést ten vývoj toho Windows klientu. Sedmičky se teda ukázaly, že byly poměrně teda úspěšný, i když teda byly poměrně hodně inkrementální z našeho pohledu na tou Vistou. No a potom teda nastala doba těch osmiček. My když jsme dokončili ty sedmičky, tak jenom takhle pro zajímavost, Ty sedmičky jsou v podstatě dneska nejprodávanější operační systém s podporou dotyku. Ono to mnoho lidí neví, ale my jsme v podstatě toho operačního systému už tenkrát jakoby udělali dotek, jenomže jsme to neudělali moc dobře. A zhruba 6 měsíců poté, co jsme dokončili tu práci na tom dotyku, protože
my jsme si jako neuvědomili, že jako mačkání na malý takový tlačítka je hrozně složitý. Jo. To bylo, ono to je jako, když se na to podívám zpátky, tak ono to je jako úplně jasný, no, ale když jsme to tenkrát dělali, tak my jsme si mysleli, že to budeme schopni jako vyřešit. No. A zhruba 7 měsíců poté, co my jsme dodělali, nebo 6 měsíců poté, co jsme dodělali sedmičky, se na trhu objevil iPad. No a tím my jsme jako zjistili, že je třeba jako udělat další generaci toho operačního systému, která bude zaměřená na mobilní počítání. Na počítání, který je daleko víc jakoby obvomezený, co se týče prostředků, dostupných prostředků. Jako co, prostředkama myslím procesor, GPU, paměť, disk, ale taky třeba elektriku, což je takový ne úplně jako jasný. No a takže osmičky bylo, že jsme v podstatě přepsali zhruba třetinu toho jádra, aby jsme byli a potom celý to aplikační rozhraní. No a mimo teda toho aplikačního rozhraní jsme taky přepsali to uživatelské rozhraní. No a osmičky jsme vypustili na trh s tím, že v podstatě celý ten trh se, my jsme předpokládali, že celý ten trh se přesune teda tady do toho, do té oblasti, tady těch tabletů a tady toho velice mobilního počítání. No a ono tomu tak úplně nebylo. Ono je, tam je několik takových zajímavých statistik. My měříme něco, čemu se říká satisfakce našich zákazníků. A to se měří, to jsou takový různí marketingoví lidi, a ty chodí a ptají se různé otázky a dělají různý takový ty survey a takovýhle věci. A podle toho se počítají různý takový indexy toho, jak to jako funguje nebo nefunguje. Jak se to dělá, já tomu nerozumím, ale je to hrozně důležitý. Takže pro ty, kteří to jako se tím zabývají, dělejte to dobře, protože my podle toho děláme hodně rozhodnutí. A takže ono se ukazuje, že ty lidi, kteří používají zařízení s dotykovou obrazovkou, tak jsou mnohem více spokojení s osmičkama, než jsou se sedmičkama. Samozřejmě problém je v tom, že těch zařízení s dotykovou obrazovkou není dostatek na tom trhu, že v podstatě neuvěřitelná většina počítačů dneska jsou v podstatě ovládaný dále klávesnicí a myší. A ta satisfakce těch uživatelů, kteří mají zařízení desktopový počítače nebo laptopy a takovýhle věci, tak ta satisfakce je nižší než u těch sedmiček. No a takže přišly 8 jedničky a v těch 8 jedničkách a my se snažili to přiblížit tu práci, kterou jsme dělali na těch osmičkách k tomu desktopovému rozhraní. No a Windows 10 je v podstatě je dalším krokem tady na té cestě. Takže já jsem to teda jako nějak takhle pokryl na tom předešlém slajdu, ale takže v těch osmičkách to byl jako takový jeden z nejambicioznějších projektů, na kterým já jsem pracoval a na který já jsem hrozně hrdý. Já vím, že třeba mnozí z vás se koukají na ty osmičky a říkají si, mě to úplně teda jako není jasný, proč si myslíš, že to je dobře. No ale a já tomu teda jako možná i třeba trochu rozumím. Ale na druhou stranu já si myslím, že to je taky krok ve správném směru, no a že třeba teda ty osmičky dále dolaďovat, nebo ty hlavní idei, kterými jsme vytvořili v těch osmičkách, takže že je třeba dál dolaďovat a že je třeba do toho zakomponovat ty fakta toho, že spousta lidí bude dál pokračovat na desktopových počítačích nebo na počítačích, jako tady si z toho promítáme teďka. A tady z toho obrázku, tak já jsem měl jako hodně... Já jsem na tom uživatelském rozhraní nepracoval, já jsem samozřejmě pracoval na té infrastruktuře, která to uživatelské rozhraní podporuje, ale v podstatě ta platforma, ta byla celá vyvinutá tím týmem, který já jsem vedl, no a potom jsem pracoval jako poměrně hodně na tom, že jsme vytvářeli novou kategorii počítačů, my jim říkáme jakoby dva v jednom, kdy jsou počítače, který jsou schopný se stát tabletem, a nebo teda jako laptopem. No. A já mám takové příhody, já jako poměrně hodně cestuju v těch státech a já třeba jsem na letišti a tam vidím člověka, který sedí někde na židli a čte si e-mail na iPadu a si to užívá a teď přijde na e-mail, na který je třeba odpovědět a odloží iPad, vytáhne z tašky laptop, odpoví na e-mail, zaklapne laptop, dá ho zpátky do tašky, vezme si iPad a pokračuje. Nám to připadá teda takový hodně redundantní, jo, že
že možná by bylo možné teda vyvinout zařízení, že tam jsou určitě tady nějaký takový mechanický, řekl bych, mechanický challenges. Výzvy, děkuji. Mechanický výzvy, jak teda udělat tu klávesnici, jak to udělat tenký a jak to udělat, jak to uchladit třeba, jo, a jak to udělat, že ta baterka tam vydrží hodně dlouho. Takovýhle mechanický výzvy jako teda jako fakt existujou. Ale na druhou stranu jsou ty výzvy mechanické a já si myslím, že mezi doladěním toho softwaru a teda toho hardwaru, tak je možný vytvořit zařízení, že v podstatě já budu nosit to zařízení jenom jedno. A konec konců, my jsme to viděli, tady tenhle ten trend se už odehrál jednou, co se týče těch smart telefonů, které já jsem si úplně jistý, všichni máme dneska v kapse. Já si vzpomínám, že já jsem 98. nebo 9. běhal po New Yorku, já jsem měl v kapse iPad, měl jsem u pásku takhle připnutý beeper. Víte, co je to beeper? Takový ten, jak to na vás zvoní, když vám někdo volá. Měl jsem v kapse telefon, měl jsem takový ten Palm Pilot, všichni si pamatujete Palm Pilot, nebo to už možná si ani nepamatujete, to já jako ani nevím. takže já jsem měl Palm Pilot, já jsem měl takový ty gatě, jak mají takový ty kapsy, takhle na stranách, aby se mi to tam jako všechno vlezlo. A pak přišla firma Apple a představila nám iPhone a v podstatě vzala všechny tady tyhle věci a zalisovala je do jednoho kusu nějaký umělý hmoty. A já tak jako nad tím, jak přemýšlím nad tím, tak si tak myslím, že oni v podstatě vyřešili ten mechanický problém toho, jak to všechno jako vmáčknout do jednoho kusu nějakého zařízení, který je poměrně jako takový, řekněme, pěkný. Jo? No a já si myslím teda, že stejný proces se bude odehrávat, nebo to je taková ta naše teorie, proto my děláme kolem těch osmiček a teďka těch desítek. My máme takovou tu teorii v tom, že stejný mechanický problém se teda musí odehrát kolem té výpočetní techniky jako takový. No. Tohle to je takový příklad toho, ale ne zrovna jako nejlepší. Jo. To vidíte, že tady ty mechanické problémy jsou teda vyřešený, ale zrovna ne právě elegantně, no, že ona ta obrazovka se teda takhle otočí a není to nejhorší, ale dá se to udělat lépe. A potom třeba my jsme představili ten počítač, který mu říkáme Surface, my jsme teďka na třetí generaci tady těch počítačů a v podstatě ta odezva těch našich zákazníků je poměrně pozitivní. Takže to je takhle, co se týče těch osmiček a osm jedniček. Ještě vám tady promítnu takovýhle obrázek, co jsem si připravil, to je takový úžasný obrázek. Tak tohle to je ta práce, kterou já jsem dělal, dejme tomu, posledních 5 nebo 6 roků. V podstatě se jedná o to, že jsme začali v místě, kde každý zařízení, která ta firma Microsoft nějakým způsobem produkovala, tak měla svůj vlastní operační systém. Potom jsme vypustili Windows 8 a Phone 8 a Xbox One, kde jsme ten operační systém jakoby k sobě přiblížili tím, že jsme všechny ty zařízení běhali na stejném jádře toho operačního systému. A potom, jak jsme se posouvali dál, tak kolem toho Windows Phone 8.1 a těch Windows 8.1, tak my jsme jako k sobě zatlačili i to aplikační rozhraní. No a dneska jako se zabýváme tím, jak dostat teda zařízení toho Internet of Things, ten internet věcí, jak to natlačit na ten samý operační systém a jak vytvořit aplikační rozhraní, který pokryje veliký takový rozsah různých zařízení. Nám je samozřejmě jako jasný, že ne každá aplikace bude běhat na všech tady těchto zařízení, že je nějakým způsobem třeba ty aplikace k těm zařízením jakoby připravovávat, ale na druhou stranu je možný teda podle našeho názoru ty zařízení nějakým způsobem takhle, nebo tu aplikační platformu k sobě takhle přiblížit. Tak jo. Tak to už jsem pokryl. No a tady je takhle náhled na to, jak my si představujeme ten rozsah těch zařízení, který bychom tím samým aplikačním rozhraním a tím samým operačním systémem měli být schopni pokrýt. Tady na levé straně je teda Arduino, který jenom jako vizuálně představuje ten internet věcí. Kdo víte, co je Arduino?
Jestli nevíte, co je Arduino, tak vám všem doporučuji si koupit Arduino a začít. Nevíte, co signalizuje modrá obrazovka, tedy vtoká? Modrá obrazovka. To jako tam nahoře. Mně se ta modrá hrozně líbí, já nevím, co máte proti modré teda. Tady na levé straně je teda to zařízení, který ta Internet of Things. Potom jsou tady telefony, které jsou takzvané levné telefony. To jsou telefony, které se typicky prodávají za 10-15 dolarů. Ty jsou takhle směřované na ty východní trhy. To jsou většinou telefony, které mají v sobě 256 MB paměti nebo 512 MB paměti a běhají na nějakým armovským procesoru, mají 4 GB disku, který je jakoby flashka. Potom teda takový ty telefony, které pravděpodobně mnozí z nás takhle nosí, které jsou takový ty víc, takový ty hezčí telefony. Samozřejmě tablety, takový ty větší tablety. Já už jsem se tady bavil o těch dva v jednom. Normálně laptopy, samozřejmě desktopový počítače jsou pro nás důležitý taky. Tohle je příklad Xboxu. No a tady to zařízení nahoře, tomu my říkáme PPI, Perceptive Pixel. No a to je v podstatě whiteboard, to je tabule. A na tu tabuli v podstatě vy můžete psát tuškou a více lidí na ní může psát tuškou a všechny ty poznámky se automaticky schovávají a jedna taková tabule mě visí v kanceláři a to je jako hrozně úžasný, protože veškeré poznámky, které já si jako udělám, tak než ještě odejdu z té kanceláře, tak já už je mám na telefonu, takže oni jsou vždycky se mnou. Takže to je taková ta naše představa. No a tím já takhle jako zakončím tu část, kde já jsem takhle na vás hovořil a asi to takhle otevřeme k těm otázkám. Já jsem se všiml, že máte na triku symbol Cortany, což je hlasová asistentka pro Windows Phone a i Windows 10, ale bohužel neumí česky a není vůbec žádný náznak, že by that she would speak Czech. So, myslíte, že by nějaká podpora od Microsoftu směrem k našim trhům, jako třeba dělá Google, si myslím, že by, já teda zabývám vývojem softwaru na vaší technologii, a tohle je jako docela velká překážka pro hodně mých kamarádů. No, to já tomu rozumím. Tak určitě se k tomu dostaneme. Pro nás je to jako poměrně hodně důležitý. A pro nás ta Cortana je takovým poměrně základním pilířem toho, jak my si představujeme, že takový moderní interakce s počítačem by mohly vypadat. Problém tady s tou Cortanou jsou jazykový modely, jak asi tušíte. A ten vývoj toho jazykového modelu je teda jednak drahý a jednak teda poměrně pomalej. A my děláme spoustu, my jsme teďka udělali to vypuštění, ty Cortany se odehrálo, myslím, v Německu, ve Francii, já tady koukám po těch Microsoftích lidech, protože já to přesně taky jako nevím, ale zhruba do 3 nebo do 4 dalších marketů teďka ta Cortana byla vypuštěná. No a my v podstatě máme nějaký takovou tabulku, ve které jsme seřadili ty markety podle toho, kolik lidí si kupuje naše zařízení, to je takový logický sort. A v podstatě tou tabulkou takhle jako se pohybujeme a v nějaký okamžik prostě my se dostaneme k té České republice. Teda. Pokud chcete, aby jsme si jako pospíšili, tak na to je jako jednoduchá. Vyběhněte tady do krámu a kupte si naše produkty. No. To jako tím samozřejmě nám pomůžete. A řekněte to taky vašim známým. A to je taková začarovná smyčka, ten produkt pro tu lokalizaci a chcete, aby si lidi koupili. A my se nekoupí, protože není lokalizace, že jo? No, je to taková začarovaná smyčka, no. Já s tím souhlasím. Tak asi může to kolečko. Přesně. Vy jste takovej chytrej. Takový jako byste observing. Proč musím v roce 2014 po každé aktualizaci Windows serveru restartovat celý ten server? No, je to asi takhle, jo. Jedná se o to, že když se ta aktualizace odehrává, tak záleží na tom,
Já jako bych řekl, po každé aktualizaci tahle ta část té věty pravděpodobně není úplně pravda, ale řekl bych, že po mnoha aktualizacích to pravda je. Velmi mnoho, děkuji. No je to proto, že v podstatě ty aktualizace sebou nesou aktualizace modelů nebo modulů sdílených knihoven a takovýchhle věcí, které jsou právě naloadované do toho jádra a my nejsme schopni odloadovat a naloadovat zpátky, aniž bychom porušili tu stabilitu toho systému. No, takže aby byla taková nějaká prediktibilita toho, jak se ten systém bude dál chovat, tak my doporučujeme teda, nebo teďka vyžadujeme teda to přebutování. A jiné operační systémy už to umí léta, tak bude se to umět i časem. Určitě časem to budeme umět. Kdybyste nám s tím chtěli jako pomoct, tak my jsme tomu úplně otevřený. Jako. Ještě otázku těm Windows serveru. Koho napadlo dát to Metro UI do Windows serveru? Já nevím, já na tom serveru nedělám, takže já jsem ten špatný člověk tady. Že to je hodně nepraktický. No hele, já teda nevím jak vy, tak já mám doma taky server, celou doménu. A já jsem, jako to je zavřený někde jako ve sklepě, já ani jako pořádně nevím. Když ho zpravuju, tak se přihlásím přes remote desktop na ten server a ty tam na mě. Já se k tomu přihlašuju PowerShellem, tak možná jako... Já jsem to Metro neviděl, já už si to ani nepamatuju, takže já jako... Jak říkám, jsem takový observing. Nestyďte se, další otázky. Já trošku z jiného soudku, mě by zajímalo, co považujete za nejcennější, nebo co vám dalo to studium v vaší další kariéře. No tak, děkuju, no to je dobrá otázka. Tak samozřejmě spousta takový teorie, že jo, to je to, co se tady na té škole naučíme, tak já bych řekl, že do dneška to teda jako praktikuju spousta takových těch základních znalostí, tak to je určitě teda pravda. Druhá taková věc, kterou jsem se naučil tady na škole, nebo co mi ta škola dala, tak bych řekl, že je taková nějaká disciplína, co se týče jakoby... Acquisition of knowledge, není mi úplně jasný, jak bych to přeložil, ale vám je to jasný. A potom bych řekl třeba práce v týmu, já si myslím, že my jsme měli poměrně na té katedře poměrně dobrý tým a taková nějaká práce v tom týmu, to byl takový poměrně důležitý springboard, když jsem potom odcházel pracovat do dalších týmů, tak na to jsem jako hodně naléhal na ty zkušenosti z té fakulty. Asi tak, no. V jakých letech jste studoval? 94 jsem končil. Teď nevím teda úplně přesně, co si píšete, tak jsem z toho takovej nervózní. jo, je mi to jasný. To je takový... Další otázky, Vlastíku. Otázku, jestli vývoj operačního systému třeba desítky probíhá na osmičkách nebo na sedmičkách, nebo je to vždycky N-1? Jo, to je výborná otázka. Tak to teda jako moc děkuju. No. To, o tom jsem chtěl mluvit, ale nějak jsem o tom teda jako zapomněl. No. Takže bych vám takhle jako přiblížil, co se děje při tom vývoji toho operačního systému. Tak my máme takový důležitý princip v tom Microsoftu, my tomu říkáme dog fooding. Dog food je jako psí jídlo, já nevím, proč se tomu teda úplně tak říká, ale my jako jíme to naše psí jídlo. A to znamená, že celý ten vývoj se odehrává na té poslední verzi toho operačního systému. A docela je to tak agresivní, že každý ráno, já když přijdu do práce, tak já mám na počítači nainstalovanou tu verzi, která se vybudovala ten večer předtím. A z toho jako vznikají poměrně jako zajímavý takový situace, že pokud ty vývojáři jako nedávají dobrý pozor, a já vám teda vysvětlím, že to není jako úplně tak jednoduchý, ale když ty vývojáři nedávají takový dobrý úplně jako pozor, tak je třeba možný, že ten počítač vůbec třeba jako nefunguje.
třeba dám takový příklad z minulého týdne, kdy my teďka jako ten operační systém vyvíjíme přes všechny ty zařízení, tak jak jsem to ukazoval na tom slajdu. No a minulý týden jsme všichni běhali a měli jsme takhle telefony, a na tom, protože ten Microsoft v tom Redmondu je poměrně veliký, to je nějakých, já nevím, odhadem 200 baráků, 200 takových poměrně velikých budov. A každá budova má několik pater, každý patro má mnoho různých konferenčních takových místností, kde my máme různý schůze a takovýhle. No a já v podstatě žiju podle toho kalendáře, který mám na tom telefonu. Já se vždycky na to podívám. Jo, třeba teďka na tom kalendáři tady mám napsaný, že ČVUT, mám tady mít přednášku v Národní technické knihovně, tady mi to takhle píše. A zatím já jako podle toho jako žiju, takhle já vždycky každou hodinu vytáhnu ten telefon a jdu do té správné konferenční místnosti. A protože ono nám to nefungovalo, zaprvé teda jsme nebyli se schopni do toho telefonu přihlásit, protože on ten telefon tady má takhle ten PIN code, nebo jak se tomu říká, a ten PIN code z nějakého důvodu se nechtěl kreslit, tak my jsme se do toho telefonu nebyli schopni dostat. A potom druhá věc, když jste se do toho teda jako dostali, jo, tak ta aplikace toho kalendáře vůbec nechtěla běhat. A tak my jsme si všichni jako přilepili na ten telefon tady takhle ten takový papírek, kde jsme si napsali, kde máme být, tak všichni chodili takhle s papírkem přilepený na telefonu. No a to jsou takový dny, které nejsou úplně šťastný, no. To jako... To vůbec není jako veselo, když se takovýho něco stane, protože to jako opravdu... To se lidi začnou ptát, co se děje. A někdy ty odpovědi jsou jako dost složitý, no. A já jsem teda jako přislíbil, že vám řeknu, jako abyste si udělali představu, jak to vypadá, jo. Takže si představte, že ten operační systém nás na tom dělá těch lidí, kteří jako píšou a kontribujou jakoby nějaký ten kód, tak nás na to dělá, řekněme tomu nějak kolem 5000. Tak já se ještě takhle zeptám, kdo jste dělal na projektu, který měl víc než 10 lidí? Výborný, víc než 100 lidí. Tak nás tam je zhruba 5000, jo, takhle nás tam jako pobíhá. Ty vývojáři, někteří jako hrozně zkušený, jako takový Dave Cutler, některý takový jako studenti. A všichni jakoby nějakým způsobem do toho přikládáme takový ty naše výtvory. A teď, aby se to nějak jako nějakým způsobem dalo kontrolovat, tak my máme takovou strukturu toho zdrojového kódu, která vypadá jako strom. A ty vývojáři, tak ty všichni sedějí takhle v těch listech toho stromu. No a každý večer ten kód z těch listů takhle prostě jde těma uzlama až do toho kořene toho stromu. A tomu my říkáme WinMain. WinMain znamená jako Windows Main. To je ten hlavní branch, ta hlavní větev toho operačního systému. No a ale nicméně všechny ty uzly toho stromu se každou noc budujou, jo? Se kompilujou, linkujou. No a těch uzlů v tom stromu je zhruba 240 těch uzlů. Každý ten uzel se buduje pro čtyři různé druhy architektur. To znamená, že máte 32-bitový intelovský operační systém, 64-bitový a to samý pro ARM. A potom budujeme ty pro všechny tady tyhle ty architektury, to budeme v 5 různých jazycích, protože ono se ukazuje, že třeba některý lidi na této planetě nečtou zleva doprava, ale čtou zprava doleva. A to je zdrojem častých chyb. Aby jsme ty chyby odchytili brzy, tak se to buduje v 5 různých jazycích. Většinou se používá zjednodušená čínština, samozřejmě angličtina, francouzština, zapomínám ty další, ale to je jedno. Buduje se taky debugovací verze, buduje se optimalizovaná verze. No a když se to jako všechno takhle vybuduje, tak je několik petabajtů binárek, který se tady z toho systému jako vysunou. No a ty se potom jako testujou poměrně automaticky a každý ráno, když my se tady jako stavíme do té práce, tak máme nainstalovaný, to si vyberete, který ten uzel chcete mít na té vaší mašině nainstalovaný, a tak ten uzel tam je teda jako nainstalovaný na té mašině. A když přijdeme do práce, tak se nám automaticky updateuje ten telefon. No a
Takže potom teda jako je poměrně zajímavý, jak se takovýhle situace řeší, protože vždycky jako věříme, že tam, že ne všichni jsme na tom samém uzlu, protože to málo kdy se stane, že celý ten strom by teda jako nějakým způsobem spadnul, ale části toho stromu jsou teda často velice nestabilní. No. A takže celý ten vývoj se odehrává teda na té nejnovější verzi toho operačního systému. Jediný, co je teda jakoby měsíc pozadu, tak je ten Build Lab, to jsou ty laborky, my máme zhruba 1600 serverů, který tady tohleto budování dělají každou noc. A ty jsou rozmístěný po nějakých 6 nebo 7 barácích. Tak ty jsou měsíc pozadu, to vždycky my jakoby se ujistíme, jako že ten operační systém, který na ty servery nainstalujeme, tak jako dokončí to budování a potom ho teda jako na to nainstalujeme a pak je tam jako další měsíc, je tam tady ten operační systém. Ale jinak je to na tom nejnovějším, na tom všecko se odehrává na tom nejnovějším operačním systému. Dokonce ten operační systém je poslaný zhruba, každý den je poslaný zhruba 10 000 lidem na jejich počítače. To znamená, že nám, když se jako nezadaří, co se stává, tak to jsou zajímavý dny, no. Zeptal, jak jste říkal, že ten Windows 10 se budete snažit sjednotit pro ty všechny platformy. Bude tam i přesto zachovaná nějaká diverzita jako těch platform, že každý prostě... No, bude, no. Já jsem byl upozorněný teda z nějakého důvodu, asi určitě z dobrýho důvodu, abych jako o těch desítkách moc nemluvil, protože my se chystáme na nějaký takový jako hodně velký tada. Určitě to bude úžasný. A tak já jako o těch desítkách moc jako mluvit nechci. A přijede Ježíšek a všichni se to rozvíjíme společně. No. Já bych chtěl zeptat, co vám práce pro Microsoft dala? A druhá otázka, jestli můžu pozdravit. Čeho si nejvíc cení teda svých podřízení českých pracovníků? Co mi dala práce pro Microsoft? Také, ano. Jsou tam takový, řekl bych, tři věci, o kterých bych mluvil. Tak první věc je to, že v podstatě já mám příležitost pracovat s lidma, který fakt jakoby nějakým způsobem vytvořili takovýto počítání na těch osobních počítačích, tak jak ho my dneska známe. To jsou lidi, kteří jsou třeba v té firmě už dlouhou dobu a to jsou naprosté špičky v tom, že vědějí všecko co se dá o tom operačním systému nebo o tom, dokonce třeba i o tom biznesu té výpočetní techniky, co se o tom dá vědět. Takže to je jako každý den pro mě je takový den, kde já se naučím něco nového, což je jako hodně důležitý pro mě. Takže řekl bych, zaprvé jsou to lidi teda. Za druhý bych řekl, že takový ten impact, který jako já mám, nebo teda mám, já mám aspoň takovou představu, že ho mám, jo? Já teda nevím úplně, jak to teda funguje, ale takový ten impact, který já mám na ten průmysl tady toho počítání, tak to je takový poměrně uspokojující. Že mám takový pocit, že dělám něco, co dává význam. Třetí taková, já to nechám u těch dvou. No. Já bych řekl, tady ty dvě věci jsou asi pravděpodobně takový hodně důležitý. No, pro mě. A ta druhá otázka byla? Čeho si nejvíce cení na mých podřízených a na mých spolupracovnících? To, co my tam děláme, tak to je obrovský kus takového nějakého teamwork. Jo? To je věc, která je jako ne úplně triviální. A já, ono to teda úplně zvenku nevypadá, protože já jako úplně přesně chápu, že když se člověk, já jsem měl ten samý pocit, když jsem u toho Microsoftu začínal, člověk se takhle podívá na ten Microsoft a to je prostě takový úplně něco nepředstavitelného. Ale toho, co já si cením, jako když jste uvnitř, tak to je normálně jako rodinná atmosféra. My jsme tam normálně jako rodina. A my se všichni známe, my se stýkáme jak v práci, tak po práci. To je to takový,
Je to v podstatě takový hrozně osobní to je, no. A já si myslím, že to jako umožňuje, dostupňuje takovej, že ta atmosféra v té práci je jako fakt taková hodně uspokojující. No. Na pozici, na který se dostanete se ještě k tomu, abyste psal nějaký kódy, třeba jen proto, že vás to baví, nebo už jen koordinujete líp? Já píšu kód, teda musím se přiznat, že žádnej z toho, já se snažím, aby žádný z toho mýho kódu nebyl na takzvaný kritický čáře pro ten produkt, protože já třeba cestuju a jak říkám, chodím mezi těma různýma takovýma meetingama, pokud je špatný den, tak se třeba ztratím a kdybych měl jako takový nějaký takový důležitý části kódu, který bych musel doručit, tak to by bylo jako hodně špatný. Takže já píšu takový kódy, které jsou takové testovací aplikace. Mě hrozně jako zajímá to, jak ten celý operační systém funguje a jestli teda ty programovací rozhraní jsou teda uživatelný a vůbec takhle jako usable. No a jinak ve volném čase píšu třeba, já mám dvě malé děti, nebo malý, no, 8 a 9 let, a tak my si třeba hrajeme s robotama, tak takový to Arduino a Raspberry Pi a takovýhle věci, tak proto píšeme spoustu kódu. No. Takhle pojedeme proti směru hodinových ručiček, takže tady. Byl ten přechod z Čech do Ameriky těžkej? No ze začátku byl, no. Já jsem odešel do té Ameriky v 90. na konci 94. na začátku 95. A v čem konkrétně? No a jak asi je to jasný, tak my jsme Slovani, my máme takový jako poměrně dost hluboký takový rodinný úvazky, nebo jak bych to nazval, to znamená, že já jsem v té Americe jako sám, no. Celý ten zbytek té rodiny je teda tady v Čechách, jak teda můj bratr, tak moji rodiče, no a ono je to přece jenom nějakých 16 hodin letu, když to teda není jako složitý, no je to furt 16 hodin letu. A tak je to takový, jako někdy je to takový, když třeba dneska máme takový ten Skype, a tak na sebe máváme přes tu obrazovku, je to takový veselý, aspoň částečně, no tak třeba je to takový jako méně osobní, no. Takže třeba takový ty rodinný typ, tak ty byly takový zajímavý, no, se začátku. Jaký verzovací systém používáte, jako chráníte kód proti krádeži? To má přístup. Samozřejmě často může. Jo, takže... My máme vlastní verzi Perforce a my jsme to od té firmy licencovali a my jsme na tom dělali spoustu práce k tomu, aby právě to podporovalo tady ten scale, ve kterým my se pohybujeme. A i když teda třeba teďka se přesuneme na Git, i když teda není úplně jako jasný, kdy se to všechno odehraje. Jaká je co byla ta druhá otázka? Ochrana proti tomu, jaká pomůže se tam jako rodina, teď jsou 5000 lidí, to už je celkom dost. A jakým způsobem máte zabezpečené to, aby nedošlo k krádeži? Moc toho zabezpečení tam není, no, tak samozřejmě nějaký zabezpečení tam je, samozřejmě, že my jsme jakoby... my jsme samozřejmě firma, která má nějaký IT, ty chránějí takhle, ten network perimeter a takovýhle věci, to je jejich práce, ty se tím zabývají 24/7. Ale nicméně, jako když někdo se stane členem té skupiny toho operačního systému, tak automaticky dostane přístup ke všemu toho zdrojovému kódu. Jediné věci, které teda jako chráníme, tak jsou kusy kódu, který my jako nemáme k tomu vlastnosti, nebo vlastnický práva teda, sorry, takový ty... třeba encryption key na DVDčka, nebo my třeba máme kód pro zdrojový kód pro různé drivery a takovýhle věci od dalších firm, tak ty jsou nějakým způsobem jako segregovaný do a kontrolovaný bezpečnostníma skupinama přes ACLI a takovýhle ty normální anti-security, ale jinak je to otevřený, když přijdete do té firmy a
Víceméně aj bych řekl, v posledních 12-14 měsících ani nemusíte být v té skupině toho operačního systému, kdokoliv chce, tak má přístup k tomu zdrojovému kódu. No a co se týče toho, těch binárek, které jako se vyprodukují, no tak ty se objeví na každém počítači každý ráno, takže to je jako, tam je jako velice složitý mluvit o nějaké bezpečnosti, když my to tam jako tlačíme do té, každému na počítač. No. Jak je teda možné, že ten zdroják ještě nekoluje po internetu? Jsem tam rodina, no. Kdybych se chtěl zeptat ohledně metodik vývoje softwaru, jestli u vás nějakým způsobem využíváte agilních metodik, anebo jestli používáte už nějakých dalších jiných, které se vám osvědčily? No, to je výborná otázka, děkuji. My jako ta metodologie toho vývoje, tak to jsou věci, se kterými my pořád experimentujeme, učíme se a snažíme se je teda jako dál vyvíjet. A ještě bych teda řekl, že podle toho, v který jste skupině, tak se to odehrává třeba jako trošku možná i jinak. A já jsem třeba teďka strávil tady týden v té pobočce Microsoftu, která se zabývá Skype, která je tady v Praze. My jsme tady dělali pohovory se studentama z celé Evropy, který jako se zajímají o práci v Microsoftu, tak poslední 4 dny já jsem dělal tady tyhle ty pohovory. Tak ty kluci a holky z toho Skypeu, tak ty jsou kompletně na tom Agile Development. A je to taky třeba trochu daný tím, že ta velikost toho zdrojového kódu je nějakým způsobem poměrně takhle jako rozumná. A ty Windowsy, tak ty jsou v desítkách nebo stovkách milionů řádků kódu. A jak jsem říkal, no, tam je nějakých 5000 lidí, tam je zapotřebí dělat nějakou takovou jako větší orchestraci toho, kdo dělá na čem. Takže přestože v těch jednotlivých týmech se používá ta agilní a velice rychlá taková iterativní metodika, tak my taky plánujeme takový delší, my tomu říkáme takový půlkruhy, kde se teda jako plánuje, jako který věci se musí odehrát, a my se teďka zhruba pohybujeme na čtvrtletích. No. Takže když si takhle koukneme, máme takový nějaký jako plánovací schůzi, kde já s těma svýma takový ty lidi, kteří jsou na stejné úrovni, tak my si sedneme a my se domluvíme, kdo bude dělat co, kdy, kde. Takže třeba já třeba teďka mám nějaký takový deliverables pro ten Xbox a takovýhle věci, které se musí dodělat do konce roku, a takže tam musí být takový nějaký delší, ten horizont musí být delší než příští týden, protože jinak se to nedá jako slepit dohromady. No. Takže je to takový mix, bych řekl. No. A jak se díváte na nový kurz Microsoftu, který nastavil nový CEO po odchodu Steve'a Ballmera? Vlastně se otvíráte dost třeba do ten framework, je teď skoro už open source, by se dalo říct. Což já teda vnímám jako pozitivně. Jako já taky. Jo, já taky, no. Já jsem tak pozitivně, jako vy, no. Interně, já dělám tam trošku vítr, třeba takové vítr. No já bych to řekl asi takhle, jo. Ono je třeba... Ono to jako jde zpátky k tomu, že... Když se takhle z toho venku podíváte na ten Microsoft, tak ono úplně jako není jasný, co to ten Microsoft jako je. No. A když přijdete jako dovnitř, tak ty lidi tam vevnitř vypadají tak jako vy. A my tam jako všichni máme úplně ty samé takové instinkty, tak jako možná i vy. No. Takže my když... My jsme z toho taky tak veselí, tak jak vy. No. My jsme hrozně dlouho chtěli, že bychom to jako mohli udělat jako open source a byly nějaký důvody, proč by se to nemělo dělat nebo takovýhle věci. A nikdo tomu pořádně možná úplně nerozuměl, ale byla tam nějaká taková setrvačnost tady v těch rozhodnutích. Ale když se podíváte do toho, když tam přijdete do té firmy a podíváte se na ty lidi, kteří tam píšou kód, tak ty jsou stejně tak, jak ten rozdíl mezi tady tou cimrou a to, co se tam odehrává v tom Microsoftu, je velice malý. No. Takže ta nálada je jako velice pozitivní. Všichni takhle jako tam chodíme. Dáváme si vysoký pětky, je to úžasný. Tady bylo někde něco dole, jo, tady, sorry.
Já jsem se chtěl zeptat, kdo přichází s inovacema, jestli je tam někdo jako líder a ten řekne, já myslím, že bychom měli jít takhle, anebo je to brainstorming, že se sejdete a řeknete si, ty jedenáctky nebo dvanáctky by měly vypadat asi takhle a tebe tím vlastně ne. Každý má za úkol inovovat. Tam prostě není jako jediný člověk, který tam někde sedí v rohu a jednou za čas pronese nějakou inovaci. A teď my všichni jako zpozorníme, aby jsme jako začali jakoby a to. My jako všichni poměrně inovujeme, no. Vy jste zmínil, že jednou za měsíc zhruba se stýkáte s tím Billem Gatesem, který vám říká nějaký poznatky z jiných týmů. A zároveň teď dochází k té reorganizaci firmy a takový ten One Microsoft, který by měl právě tady tomu pomoct, že ty týmy jsou víc propojený, tak už jste to nějak pocítil jakoby osobně, nebo je to znát, že ty produkty a ty týmy jsou víc propojený a komunikují mezi sebou víc než třeba dva roky zpátky? No, jako řekl bych, že určitě, no. Jako třeba, já si myslím, že zářným příkladem právě toho je ta Cortana, no. Že ta Cortana, to je v podstatě spolupráce přes celý ten Microsoft, no. To je ten, my používáme ten Bing, který teda dělá veškerý ten, veškerý takový to vyhledávání a já nevím, takový to pattern matching a takovýhle věci. My máme skupinu, která se zabývá tím speech, tak to jsou ty dělají to rozhraní k tomu, jak se s tou Cortanou bavit. Uživatelský rozhraní, integrace do telefonu, protože třeba na to, aby to fungovalo jako hodně dobře, jo, tak tam je zajímavý to, že ty mikrofony musí být jako dostatečně dobrý na to, aby ten jazykový model dostal dostatek toho signálu, aby se to dalo nějakým způsobem oprahovat od toho background noiseu. Tak, aby jako z toho vyšlo něco jako smysloplného. Takže já si třeba myslím, že ta Cortana je právě takovým zářným příkladem, ale já bych řekl, že to jako není třeba jenom součástí toho, co dělá ten Nadella, že to už jako začalo za toho Steva. Jako ten Nadella samozřejmě do toho přinesl kus takového svojeho, on to jako nějakým způsobem obarvil podle jako tak, jak on to vidí, ale nicméně tady ta transformace začala už jako před ním, protože ten kontext, ve kterým ta firma dneska funguje, tak je úplně někde jinde, než to bylo třeba před 10 letama. Ty lidi v té firmě, tak ty tomu samozřejmě rozumějí. No. To je jako cítit, to je, že ten svět kolem nás se změnil. Když se na to podíváte třeba takových nějakých zajímavých údajů, tak v dnešní době se prodá každý rok zhruba, dejme tomu, 400 milionů PCček, prodá se 1 bilion mobilních zařízení. Jo. A ne úplně všechny ty mobilní zařízení samozřejmě běhají Windows. Jo. Takže jako jasný, že tam nastal nějaký takový shift, s kterým ta firma musí nějakým způsobem se teďka vypořádat. A já si myslím, že právě ten Microsoft tak je firma taková, která jako jak jsem říkal, no, že my jsme tam takhle jako rodina, jo, tak my takhle jako všichni se takhle přijdeme dohromady a jako hrozně chceme tady ty problémy řešit. No. No, já se chci zeptat, jestli nějakým způsobem komunikujete, v případě jak třeba s výrobcema hardwareu, protože teďka je takový moderní trend, nebo já mě to tak přijde, že se začaly prodávat hrozně levné zařízení, jo, které jsou možná teoreticky až poddimenzované na plynulej byt toho systému, co se týká třeba i těch konvertabilních zařízení. Jo. Jestli tohle nějak řešíte a komunikujete s těma výrobcema, aby vlastně to nehanilo ten váš systém tím, že to bude běhat na nějakých, řekněme, levných, poddimenzovaných zařízeních, třeba jak je to například těch levných Androidů. Mm-hmm. Jestli to nějak řešíte? No, samozřejmě, tak řekl bych to, to není úplně náhodou, že jsme koupili firmu Nokia, a není to úplně náhodou, že jsme se rozhodli, že budeme dělat Surface. To je jako, já si myslím, že tam je jako vysoká korelace mezi tím, že je třeba tady tímhle tím se zabývat. A samozřejmě, že my jako s těma výrobcema těch počítačů jako, jsme ve velmi úzké komunikaci, my se tím jako fakt hodně zabýváme. Na druhou stranu ten trh, tak ten diktuje to, že v podstatě ta cena toho zařízení prostě musí být nízká. Hlavně, když se podíváte na to, kde ten vzrůst toho trhu se teďka odehrává, tak to je všechno daleký východ. No a tam v podstatě ty ceny těch zařízení jsou diktované takovými
nějakýma těma ekonomickýma faktorama, ve které ta celá společnost v podstatě žije. No. Takže když v podstatě my chceme nějakým způsobem se účastnit tady v tomhletom zrůstu těch zařízení, no tak my musíme dělat změny právě v tom operačním systému, aby jsme byli schopni běhat na zařízeních, které mají takovýhle poddimenzovaný parametry. Jo, díky. Po případě ještě můžu jednu další otázku. Tak jakým způsobem budete třeba ty Windows Phone dál jako podporovat, aby se ten trh s těma mobilníma zařízeníma tohoto typu jako rozšiřoval? Třeba co týká hlavně toho západního trhu, protože tam je to asi jako víc problematický, než třeba tady v nás v České republice. No a to je, jako je to složitý, no, jako na to není jednoduchá odpověď, jako prostě to je to, čím se ta firma v podstatě zabývá. To začne v podstatě tím, že se vytváří nový různý takový fičury do toho operačního systému, které jsou zajímavý, agresivní, kompetitivní a takovýhle věci, tak to je takový ten začátek, že ten produkt jako sám o sobě je zajímavý. A to samý jako je od toho hardwareu, že jo, jsme si povídali o té Nokii. No ale potom samozřejmě spousta marketingu, spousta takových vztahů s těma různýma vývojářema, tak to je v podstatě takový jakoby end-to-end problém, že jo, který ta firma musí řešit. No. To je, ta podpora tady bude a my jsme k tomu pevně rozhodnutí teda. Mě teda ještě to navazuje na vaši odpověď. Mně se líbí, že Microsoft teď začal vydávat svoje produkty třeba Office pro iPad a takhle pro jiné platformy. Ale proč teda vlastní platformu nechává až na třetím místě a kolikrát vydá něco pro Android a iOS a nebo i jiné platformy a ten produkt potom na jejich vlastních platformách není tak dobrý jako na konkurenčních? No, tak já bych řekl, že to rozhodně není naším záměrem, že ten produkt na naší platformě není tak dobrý jako na tom iOS nebo na tom Androidu. Jako naším záměrem je rozhodně to udělat tak, aby ty produkty byly stejně dobrý, pokud ne lepší na té naší, naší platformě. No. My teďka samozřejmě spousta té energie, protože ty produkty na těch Androidech a na těch iOS v podstatě nebyly, no, tak v podstatě spousta té energie teďka jde do toho, aby ty produkty se na těch platformách představily. Takže já si myslím, že to je jenom v podstatě otázka času. Představte si to, jak to funguje z toho pohledu toho vývoje těch produktů. To je v podstatě ten samý tým, no, to znamená, že oni nějakým způsobem, tak jak jsme si říkali tady o těch půl takových těch nějakých takových těch archies, kde oni mají tři měsíce děláme tady na tom, tak vždycky bude něco bude dopředu a něco bude dozadu, no, a nikdy se jako nikomu vždycky tam bude aspoň jedna třetina lidí, která bude ne úplně spokojena. No a na neštěstí teda teď pro nás to možná je třeba na těch Windowsech teda. Spolupracujete při vývoji produktů třeba s univerzitama, popřípadě jak to potom po spolupráci vypadá? Při vývoji produktu my s univerzitama popravdě moc nepracujeme, teda aspoň ne, teda ta skupina toho operačního systému. Většina tady té práce, té spolupráce s těma univerzitama se odehrává přes MSR, přes Microsoft Research, který mají jakoby program tady na práci s různýma těma vzdělávacíma institucema a školama. A v podstatě ta spolupráce z naší strany vypadá tak, že my tomu MSR dáváme jakoby úlohy a ty potom se rozhodnou, jestli to budou dělat jakoby v té firmě, nebo jestli to jakoby rozdělejí tady do těch dalších institucí, ale ty produktové skupiny moc jako do toho styku s těma univerzitama jako teďka nedělají. Myslím si, že to by se to dalo změnit, ale ty priority teďka jsou v podstatě někde jinde. No. Co byste doporučil třeba absolventovi ČVUT, který by se chtěl dostat k vývoji Windowsu? Co bych mu doporučil? Já jsem tady přinesl vizitky. A já vám jednu vizitku dám. A tam na té vizitce je napsaný, jako s kým byste se měl s kým byste se měl propojit. No a jinak, co bych vám teda dál doporučil?
No tak a v zásadě teda jako několik věcí. Já jsem teda už se tady o tom trošku zmiňoval. My jako děláme poměrně hodně takových pohovorů se studentama z celého světa v podstatě. My jsme strávili poslední 4 dny tady pohovorama se studentama z Bulharska, z Anglie, z Německa, z Ruska, dokonce z České republiky. No a v podstatě takový ty základy jsou v tom, že musíte samozřejmě umět programovat a poměrně teda jako hodně dobře. Je důležitý, abyste jako byl takový nějaký team player, protože tak jak už jsem říkal, my jsme teda jako tým a my se na to teda takhle jako koukáme, to je pro nás jako hodně důležitý. Takové schopnosti, které ukazují, jak umíte vysvětlit tu práci, na které pracujete, nebo tu architekturu, kterou vytváříte, to je velice důležitý pro nás. Jestli máte takový nějaký chápání, jak celá ta věc funguje od začátku až do konce, to je taky důležitý pro nás. My máme takový nějaký kritéria v hlavě, na který koukáme, a jinak bych vám doporučil se s nám přijít popovídat. Já bych se chtěla zeptat, vy jste to svoji cestu od sobí až do Microsoftu popsal docela skromně, jako takový jako přirozený plynutí věcí. A já se nějak nemůžu jako ubránit pocitu, že to přece jenom nemůže být náhoda. Takže moje otázka zní, co vám pomohlo kromě toho know-how, který jste získal tady na FELu a jestli jste se nějak odlišoval od těch spolužáků? Existuje nějaká taková teze, která praví, že je velice, jako velice složitý posuzovat systém, pokud jste součástí toho systému. Takže já nevím, jako jestli jsem se nějak odlišoval od mých kamarádů tady, Jirka Bittner a Vlasta Havran, který sedí v první řadě, tak oni zřejmě by tu otázku byli schopni odpovědět lépe, ale řekl bych, že jsem se od nich teda jako neodlišoval moc. No. Myslím, že jsme jako byli takový jako hodně podobní teda. Já si myslím, že se stačí podívat na ten zápal, s jakým dokážeš prezentovat svoji firmu a tak, že tam je vidět prostě něco, že jako dokážeš prodat ze sebe něco víc, než je možná většiný. Bych navázal na tu předchozí otázku a odpověď. Já si pamatuju, když jsem byl v té vaší firmě v New Yorku, takže jste tam poměrně fast pracovali. A to překvapivější byly ty slova, které jsem říkal, že se vlastně divíš, že ti za to platí, protože bys byl ochotný to dělat i zadarmo. Tak možná už jsem tady říkal, že to není nejvhodnější otázka, jestli to platí. No jako i do dneška mě to tady jako šokuje, no, jako, že mě za to chce někdo platit. No ale samozřejmě, jako jsem jakoby takhle schytral a teď už si ty peníze jako takhle od nich beru. Bez úplných skrupulí samozřejmě. Jsem rád, že jsem teda jako za tu práci placený. Ale jako je to fakt tím, že já se teda na tu práci, kterou dělám, tak já si myslím, že to je součástí teda takového nějakého toho mýho koníčka. No, že to není jenom práce, no, je to, jako fakt mě to baví. No. Poslední otázka. Jo, tak možná dvě teda, protože tady levá strana dostala jako příležitost. Já sám o sebe dvě, takže nevím. No, já dám příležitost tamhle kolegovi nahoře a vy se musíte rozhodnout, kterou se zeptáte. Ještě k tomu otázce o tom osekaném hardwareu, když teda portujete Windowsy na osekaný hardware, jaký děláte úpravy? Je to o tom, že ještě napíšete ten software efektivně, nebo je to o tom, že vyhodíte nějakou funkcionalitu, nebo jak to uděláte? A je to prostě ve všech úrovních, no, jako... třeba jedním z velkých problémů na ten osekaný hardware, nebo já bych o tom mohl mluvit další jako hodinu a půl, jako úplně jako bez problém. Tak třeba jenom jako ten operační systém dostat na kus nějakého harddisku nebo flashky, který je poměrně malej a hlavně pomalej a nespolehlivý, je velice jako zajímavý problém. Jedním z velkých problémů, který my dneska máme, tak je třeba baterka, jo, takže třeba my jsme strávili jako bez nadsázky, já nevím, rok a půl, kdy jsme honili normálně přes ten operační systém všechny komponenty, které vytvářejí timer, protože ono my potřebujeme, aby ten procesor v podstatě spal v takzvaném hlubokém spánku,
A když ti vývojáři, kteří programovali třeba před 5 nebo já nevím 10 letama, tak tady tyhle constrainty jako na ně neměli, no tak prostě timery se prostě používali všude. No a teďka pokud vy chcete, aby ten procesor jakoby usnul, tak je třeba udělat poměrně široký architektický změny v tom jádře toho operačního systému, kde to, co bylo honěné jako na timeru, tak se musí předělat na nějaké eventy a na takovéhle věci. No a to je jako poměrně zásadní práce v tom, jak teda v tom jádře, tak i v tom aplikačním, na té úrovni těch aplikací. No. A takže ty změny jsou jako naprosto všude, no, a je to neuvěřitelné. Jako třeba jenom já vám dám příklad toho, když my jsme dělali ten dotek, jo. Tak aby ono se ukázalo, my jsme teda udělali ty 7 a mysleli jsme si, že jako jsme ten dotek celý jako vyřešili a chodili jsme tam jako po těch chodbách a různě jsme se jako poplácávali a bylo to úžasné a potom jsme jako zjistili, že to jako úplně s tím dotykem jako tak správný není. A ten zásadní problém se ukázal v tom, že v těch 7 ten dotyk běhá tak na takzvaném UI threadu, což znamená, že když vy zmáčknete na tu obrazovku a takhle posunete, tak ta aplikace má možnost dělat různé věci, jo, mezi těma různýma eventama, které jsou ten prst se posunuje po té obrazovce. No a my jsme to teda jako změřili a zjistili jsme, že pokud ten rozdíl toho objektu, který vy po té obrazovce se snažíte táhnout, ať už je to teda třeba webovská stránka, nebo já nevím, nějaký další jiný objekt, pokud ten rozdíl je více než zhruba centimetr, takže to, že v podstatě takový že je to takový složitý, no, že ten uživatel, že pro toho uživatele takový ten suspension of disbelief se v podstatě neodehraje, jo, že to fakt vypadá, jakoby, že to je udělaný počítačem. No a ono se ukazuje, že když my jsme se podívali na spousta aplikací a od různých firm, včetně firmy od toho Microsoftu, a zjistili jsme, že takový ten typický UI thread, ten thread, na kterým běhá ta hlavní část té aplikace, takže ta je schopná nějak tak jako klikat zhruba každých 300 milisekund. No a aby ten objekt zůstal jeden centimetr pod tím prstem, jo, tak musíte být schopný tady tohleto všechno obnovit zhruba mezi 18 až 30 milisekundama. No a to znamenalo, že jako jediný řešení, na který jsme byli schopni přijít, je, že celý ten input se musel vytáhnout z toho UI threadu a musel se dát na úplně jiný thread, aby jsme to byli schopni udělat, tak se musel předělat úplně celý ten management těch okýnek, protože najednou my jsme museli být jakoby při kontrole toho, co se na té obrazovce děje, a ne ta aplikace. A takže to byla jako operace, kterou až do dneška jako mi úplně není jasný, jak jsme to všechno jako udělali, ale nicméně jsme to udělali. No a takže ta architektura jako se změnila tak zásadně mezi těma 7 a těma 8, že to se dá velice těžce popsat, pokud jste tak jako u toho nebyl. No. Ako vnímáte Apple? Tím jsme měli začít, ne? Nebo já nevím. Řekl bych to asi takhle, jo. Tak a my pro ně máme jako obrovský a hluboký respekt, jo? Protože to je firma, která je schopná vytvářet nejenom hardware, ale software, který je vysoce vyžadovaný a dožadovaný. My se na ně koukáme více jakoby na hardwareovou firmu, než na softwareovou firmu. A i když teda oni, takový ty jejich skilly, které oni mají v tom softwaru, jsou teda naprosto precizní. A já myslím, že to je prostě výborná firma. No. Oni se teďka zrovna přistěhovali tam k nám do Seattlu a budeme kámoši, no. Máte aj nějaké služby, které například vy robíte pre nich a oni robí pre vás, alebo to je prostě úplně, že vy jste prostě úplně jiná firma a oni jsou plná firma? Lebo takisto jako byla otázka s tým hardwarem, že veľakrát například Androidy, já jsem sám mal Android nějaký už akože pár rokov dozadu, potom som si teda kúpil iPhone a to bol podľa mňa najlepší telefón na svete. A to som si ešte nekúpil Windowsovský iPhone. Tomu sa nechce viedrať. No a práve je pravda, že ten hardware je teraz veľmi poddimenzovaný práve v tých tabletov, od Huawei a tak ďalej, že Apple proste nastavil aj tú svoju cenu, sú drahý, áno, ale je za tým tá kvalita, že
Či to náhodou není aj ten váš svet? No není, no, úplně. No, protože já si myslím, že ten směr, který oni si vybrali, tak a možná to není úplně jako špatně, ale do jistý úrovně je limitující, no. Protože my se koukáme na to počítání jakoby z nějakého takového hlediska, že ne každý je schopný si zaplatit za ten iPhone, no. A hlavně, když se na to podíváte třeba, jak jsem říkal, třeba když se podíváte na ten daleký východ, tak tam se bude prodávat miliony a biliony telefonů a takže to, já myslím, pokud oni nějakým způsobem nezměnějí tu svoji cenovou politiku, což samozřejmě se může odehrát, ale pokud oni nějakým způsobem to nezměnějí, tak a to pro ně bude problematický. No a potom bych ještě řekl, že když se na to podíváte z pohledu třeba, já nevím, takových těch ITček, tak si myslím, že tam je taky nějaká taková impedance mismatch, že to není jako úplně, že to není úplně otevřený. No. Takže já si myslím, že to, co oni dělají, je pěkný, dobrý, ale že to není to, co děláme my. No. My máme jako úplně jiný, ta naše teorie není úplně, je jiná, než ta jejich teorie. Teda, no. Ale bohužel jako náš čas se naplnil, myslím, že je to naprosto dokonale. A já jsem moc ráda, že jsme to mohli vypořádat a hlavně pro mě jako, ať jsem jako většinu technických věcí nerozuměla, protože nejsem přítěk, já už vůbec nedbala. Tak jsem vám zapomněla každý slovo, jako. A vlastně pro mě jako jste jako příkladem jako miluju, co dělám a dělám, co miluju. A za to vám moc děkuju, že jste nám to tady mohl ukázat a myslím, jako, že to byla jako velká inspirace pro vás a někdo toho vstoupit, no. Děkuju moc. Tak já vám také všem děkuju, přeji vám. Přeju vám ještě pěkný Vánoce a šťastný nový rok a doufám, že se zase někdy brzo uvidíme. No. Takže nashledanou.